Five, Fife psáno, což je tady nějaká oblast na jižním Skotsku, severně od Edinburghu. Chtěl jsem ještě pokračovat, ale jednak počasí je docela takový větrný a jednak v Carlisle, kam jsem chtěl, tak zavírají, tak já bych musel strašně spěchat. Takže jsem se rozhodl, že zůstanu tady a zítra budu taky mít tím pádem víc času na filmování Hadriánovy zdi, což je docela pro mě a pro, doufám, pro zájemce důležitý nebo zajímavý, takže to bude zítra. Teď vám tady trošičku ukazuju to letiště, je to takový malý sportovní letišťátko, nebo klubový spíš, a kde lítá pár lehkých letadel, teď zrovna teda ne, ale já jsem tady vlastně jediný letadlo, tamhle trošičku mě vidíte dole. A tady je taková restaurace, kam se teď půjdu najíst a pak se půjdu někam ubytovat. Takže dnešní den skončil a těším se zase zítra.